Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u videa s pořadovým číslem 147 z webu kdetosakra.cz. Opět náhodné místo v celé České republice a jsem zvědavý, kam se podíváme v naší krásné vlasti. Tak. Tak trošičku se to s náma pohrává. Nedokážu zatím říct, kam bych to zařadil, ale spíš to vidím někam na Moravu. Přesnou lokalizaci zatím nemám. Vyškov, hele. Obchodní centrum Brněnská, takže jsme někde u Vyškova pravděpodobně. Jihomoravský označník to potvrzuje. Naučná stezka Černov. Že bych zkusil u Vyškova hledat Černov. Asi ne, co? Tak nic, pojedeme někam dál. Se jenom zkontroluju. Ješkovice, aha. Aha. Ale Ješkovice jsem tady asi taky neviděl. Ješkovice, hele. Byla tady autobusová zastávka. Ješkovice u Hřbitova. To bude Hřbitov, myslím. Takže to znamená, že já to píchnu tady na tuhletu křižovatku. Sem. Super. Ješkovice, okres Vyškov. Ježka s jablíčky mají ve znaku. Tak to je pěkné. Dobře, tak druhé kolo po 2,5 minutách. Můžeme jet dál. Přemýšlím, kudy se vydat. No to bude asi tady tudy lepší. Dobře zasazený, no rybník, no, obecní nádrž, návesní. Já mám pocit, že jsem tady někdy byl, to se mi asi zdálo. České Budějovice, tak to jsem tady asi nikdy nebyl. Oni ty vesnice jsou si někdy podobné. Jo, tady se asi jet nedá, dobře, chápu. Rodinov. To mi nic neříká. V Rodinově asi není žádná křižovatka. Žádná odbočka, jo, to je Rodinov, to nemusím ani kontrolovat. Ale třeba za obcí někde nějaká křižovatka bude. Co? Bude nebo nebude? Už jsem chtěl říct, že se to docela rozjelo. A tady by mohlo být něco trošičku většího. To je něco hodně velkého.
Ale nemají tady ceduly. Fíha. Z nějaké dětské dopravní hřiště nebo něco takového. A je to Kamenice nad Lipou. Aha. No tak to jsme už na Vysočině teda. Protože Kamenice nad Lipou je tady. Jsem přijeli od Rodinova. Rodinov tady. Takže my jsme tady teď u toho dětského hřiště. Na ulici Štítného. A to zapíchnu asi sem. Sem. To bude ono. Je to tam. Rodinov, okres Pelhřimov, tak vidíte, ještě kraj Vysočina, byť teda jeho velmi vzdálený cíp, to jsem nepoznal. Tady je je tam značka Dej přednost v jízdě, viděl jsem ji tam dobře. Krčila se tam, schovávala. Restaurace U Lapků. Přestavlky 109. 109. Takovéhle silnice jsou, myslím, u Prahy. 101, 113, 108. Samozřejmě 108 najdu, ale 109 ne. Klasika. 109. 110. 109. Přestavlky u Čerčan. A my jsme přijeli asi tady odsud, si myslím. Já jsem to překliknul, já vím. Byla chyba. Tady? Je to tam? Přestavlky u Čerčan. No, samozřejmě mají tam vlka. Byť teda ten jeho výraz vypadá, kdyby snědl nějaké zkažené jídlo a nebylo mu zrovna dobře. No, to nechme být. Máme tady čtvrté kolo. A pojedu určitě dolů. A opět se jmenuje Drahoňův újezd. Zbyroch, Rakovník, Zvíkovec, Terešov. Tak mám hrubou lokalitu. Rakovník máme tady. 35 kilometrů po silnici 235. Ta do Rakovníka přímo nevede, ale tady 236. Kdyby byla 235. Nebo Zvíkovec, kdybych viděl. Pětka. Zbyroch 5 kilometrů. Zvíkovec tady zatím nevidím, ale Terešov, Těškov, to ne. Drahoňův újezd. Jo. Přičemž my jsme asi přijeli tady odsud, nebo možná odsud. Zatím ještě nevím. Ale... No, já se podívám každopádně, co nás čeká teď. Až se sem dostaneme, jsme u kostela. To je důležité zjištění. Dobrý orientační bod. Ten kostel je tady, my jsme přijeli opravdu odsud. Znamená, že jsme teď někde tady, ale já to píchnu naproti... Možná přímo naproti vchodu do kostela. Šup. Je to tam. Drahoňův újezd, okres Rokycany. A jdeme do posledního kola. No.
Tady teda zatím mi nenapověděli ani označníky. Pouštíme obec, ještě kousek, Úmyslovice. Nebyl v tom žádný úmysl, byly v tom Úmyslovice. Je to tady docela rovné. Olomoucko možná. Mimochodem krásná obloha, nádherné mraky. Tam vidím, že se rýsuje nějaká obec. V dálce. Je to teda docela daleko, ale zdá se, že by to mohlo být něco trochu většího. Většího, no jak se to vezme. Ale tak třeba mi to pomůže. Někdy člověku pomůže i menší obec, když má třeba známé jméno. A tohle je obec Činěves. Tak to se omlouvám, ale Činěves mi neříká vůbec nic. Doufám, že v Činěvsi máte nějakou křižovatku. Výborně, máte. Jičín, viděl jsem dobře. Jičín, Dymokury. Podmoky, Velenice. Jičín 30, ale bacha na to. Jičín máme tady. A Dymokury. 3 kilometry, to je strašné. To je zase blízko. To znamená, ty Dymokury mohou být malé. Spíš mi tyhle ty názvy sedí někam sem. Podmoky, Velenice. Někde tady u Křince si náhodou nejsou Dymokury. Činěves. Haha, tak super. Činěves. Netřebice, my jsme přijeli od nich? Myslím, že ano. Nebo ne? Tady by měly být Podmoky a Velenice. Podmoky, Velenice. Znamená, my budeme asi někde teď v téhle oblasti. Ten trojúhelník. Možná tohleto. Tady pořád nějak nemůžu. Nebo my přijíždíme odsud? Možná. Z Úmyslovic. Jo. Že nebyly to Netřebice, byly to Úmyslovice. Se mi to sedí už mnohem víc teda. Tady ten trojúhelník, u kterého jsme teď.
Jsme přímo na něm. A to si myslím, že nebude zaměřené přesně. 10 metrů. Ale okres Nymburk. Jsem rád, že se to povedlo, protože nebyl jsem si teda moc jistý, kde to obec hledat, ale nakonec to dopadlo dobře. Děkuju vám za to, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru, případně se můžete přihlásit k odběru a systém vás pak upozorní na každé nově natočené video. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa zase ahoj.